Radio Dziwny Pistokimst? Johnny Pistokimst. Co nejsem pišto? Jirka Medikopter Plekál! Díky, Honzo! Náš dobrý kámoš! Že na téhle světa a tady na burňu na cvičení věk my jsme normální, my jsme jenom tři a jak přes pět mrží my si kosí bratři prosím nehodí, že oni jenom dva byli co s tím mě někdy na zátě byle byli na tom mezi tím prosím jako každý žile tak už jsme někde pořádně vole když jsem se jenom hoček pár být víc tu mi nevím, že co žiju, už nejsem fajný co má dobrá, že jsem myslil z tý hlavě neudělal jsem to tak, i to jiný dělaj hraje ne, já si říkám, že na tom mezi tím krasi je tak budu zabíjet, já říkám ne. Musíš to pane, myslím se na hru, začený ke drzí, jak si to kýte žení už, jo, pane dole, nesem jim hluty, mě je toho chodí, ale než jsem na toho hluto, i na synu svojí zem, ten, co nám tady, na tom něco poví, a ten pocit, který mu nebe, co to stojí, říkám, že mi tak to bude, sem tě něco je, a já spadlo jsem pro tebe, a tak to nebude, protože lidi, kdo se očima svýma, jeżeli chcem, můžu schytit, to je prostě vypadá, že já nebo a vina, já je moje myška, a kváry, to se nejdu, kdo vrkali v ruku, Ale co když, když je to tak?